A už nám to začíná obejvat, blížíme se do PS3 éry, kde je zhruba stejně her jako bylo na dvojku a pak už máme jenom pár her na čtyřku a na pětku. Ale já nikam nespěchám, vy jo? No proto. Začnu tady z, tý, tady z toho komínku Hitman Absolution v tady té speciální edici. To z toho dokonce je vytáhnu, protože je to strašně pěkný. Můj názor tady na tu hru znáte, pokud koukáte na moje videa, je to, je to fakt pěkná krabička, je to nějaká speciální edice, nějaká obyčejná. Je k tomu artbook, je k tomu, artbook, je k tomu nějaký disk navíc. Jo, je k tomu navíc nějaký bonusový obsah. A hitmenů máme spousty. Takže abych to hejtil kvůli tomu, že tady ta hra je koridorovější než všechny ty ostatní. To není můj styl, mně se tohle moc líbilo, udělal jsem si z toho platinu. A proto si i nechávám asi tu kolekci, Jednu, nebo teda tu edici. Jednu dobu jsem to chtěl prodat, ale abych to prodal za 4 kg, to nemá cenu, to si to radši nechám. Uh, mám tu hru dát, mám Hitmana rád a jsem rád, že od toho mám nějaký takovýhle kousek sběratelského itemu. Tady bude hromada her, uh, ku příkladu Dantes Inferno, který jsem koupil, protože vím, že jsou dobrý. Uh, někdy si je budu chtít zahrát, nikdy jsem to nehrál, vím, že to lidi mají hodně rádi, je to takový prostě křesťanský God of War, rozehrál jsem to nedávno na streamu, moc mě to bavilo, kvalitou to je jako God of War, je to skvělý, um, vím, že si lidi hodně chválejí to, jak se prochází tím peklem, já na tom zas tak moc neujíždím, ale je to výborná hra, taky je to už takový jako dražší, už to taky není hra za dvě kilá, není to hra za liter, ale um, tohle si někdy zahraju. Další věc, kterou jsem koupil jenom na, doruč na doporučení, e, nikdy jsem to neviděl, Fighting Edition. Čekal jsem, že to bude něco cenýho, máte tam Tekena 5, Tech Tournament 2 a Soul Caliber 5, celkem dobrý hry, nejsou to nejlepší díly z těch sérií, ale máte tři hry na jednom disku a když někdy budu chtít zavzpomínat a zahrát si starý dobrý Tekeny, tak potom můžu šáhnout. Dá se to sehnat relativně dobře, není to taková rarita, jako mi prodejce říkal. Legends. Jo, pozor. Warriors. Legends of Troy. Uh, myslím si, jestli je to je tohle. Takže tohle jsou takový řecký. Uh, Dynasty Warriors, pokud znáte. Já jsem to koupil, protože mám rád Spartany, mám rád God of War, uh, mám rád. Mám rád. Dokonce tu někde mám i Spartan Total Warrior, myslím. Ne, nemám ty vole, kde to mám. To nevím. No nicméně, Spartan Total Warrior, pokud si to pamatujete na PS2, asi to bylo teď tak špatný, že jsem to dal pryč. Nicméně tady to není nic skvělého, ale někdy si to zahraju, až nebudu mít do čeho píchnout, jestli na to někdy přijde. Ale opět koupil jsem to jenom kvůli krabičce teďko nedávno, nevím, co mě to popadlo. Uh, Resistance 3, Resistance 3 jsem si koupil, protože když můj tatko koupil PlayStation 3, tak jeden z launchových titulů byl Resistance 1, který nás tehdy bavil, byla to taková mimozemská důmovka a já si pamatuju, že jsem hrál demo dvojky i trojky a že trojka mi přišla graficky strašně pěkná, když jsem si koupil prvně PS3, což bylo těch dlouho zpátky, 2009, 10. A vzpomínal jsem na to demo, někde jsem to viděl za 200 a říkám, tak to zkusím. A je to docela dobrá hra, ještě jsem to nedohrál, ale není to špatný. Bohužel prostě PS3 často trpí na špatný rozlišení, ty hry mají hezkou grafiku, ale to rozlišení to kazí a byť je tady to exkluzivka, tak se tam moc nepředvedly. tady to je zvláštní, tady mi chybí, chybí, nechybí, mám takový pocit, že God of War Collection mám mít dvakrát jednu a tu samou a nikde ji tady nevidím. No nevadí, tak já se k ní někde asi prokopu, anebo jsem mi někde založil. Založil jsem ji. Tyhle, já jsem ji asi někam založil. Tak to, je mi, tak to je mi záhadou. Ten tady určitě bude někde hozený, tyhle. Tak to je mi skutečně záhadou. Nicméně. Uh, mám tady, prosím, pěkně God of War Collection 1 jedna jedničku s dvojkou a Chains of Olympus a Ghost of Sparta um, God of War 1 a 2 tam asi nemusím nic říkat všichni víte, jsou to hry z PS2 všichni si pamatujete, když to tehdy vyšlo a pamatujete si, jak jste to pařili já jsem to nikdy neměl, hrál jsem to u kamaráda Davida který mu tady ty hry kupovala babička já jsem si vždycky říkal, to je zmrt takový her ale jsou to skvělé hry, must have, tady ta kolekce už je trošku dražší taky, není to, není to těžký sehnat, není to nereální, ale není to opět hra za 200 a kolekce z PSP, která není vůbec špatná, nejsou to vůbec špatné hry. Poznáte, že to je ze slabší platformy, ale třeba Ghost of Sparta je dost zajímavý, protože tam je dobrá postava odkrata uh, od Krata z rodiny. Víc vám to nebudu spojovat. A co mě překvapilo je, že proč jsem tady předtím tak dumal, je to, že Uh, já mám tu kolekci 1 a 2, tu první kolekci mám dvakrát, mám jednou evropskou verzi a po druhý americkou a nevím zatraceně, kde mám tu evropskou nebo americkou, no mám dvě prostě. Ty vole, nevím, divný, God of War Ascension, to jsem koupil nedávno, jednu dobu to byla jediná hra, kterou jsem měl, jediný God of War, který jsem měl na PS3, pak jsem to prodal s nějakou hromadou her a teď nedávno jsem si to koupil, abych měl všechny God of War, což jsem tím doplnil. Trojku vlastně ještě fyzicky nemám na PS3, mám ji digitálně na štyrku, ale dokoupím si ji. E, tady to hodně fanoušků... Jako hejtí, že to není nic moc, ale já jsem se něco málo nahrál toho multiplayeru tam a mám tu hru docela rád. Pamatuju si, když jsem si to koupil na tu PS3, jak jsem si říkal, tyhle ta PS3 má dobrou grafiku. Byla to jedna z prvních her na PS3, kterou jsem si koupil. Já jsem PS3 měl až docela pozdě, takže už na to byla spousta her. A tady mám takový věci, které nejsou, původně jsem chtěl zbídat jenom exkluzivky, tady to není žádný velký masakr chtěl jsem CODčka, protože mám CODčka rád možná se vám to nezdá, když jedu primárně Silent Hill, Metal Gear a tak dál ale miluju Modern Warfare sérii 1, 2, 3 zatím z toho mám jenom dvojku Modern Warfare 1 jsem pařil online kdysi, když byly doby Esuby když hrál Mazariny, COD a tak dál tak jsem pařil 4 online pro mod a hrozně se nám líbil příběh, vím, že jsem měl rád příběh dvojky i trojky, takže jsem si to chtěl všechno koupit na PS3, ale postupně začaly ohlašovat i remakey, takže první Modern Warfare ani nemám, dvojka už je taky v HDčku, stále ji tady mám, asi ji můžu dát pryč a trojka předpokládám taky vyjde, nebo ta je slabší, když ne, tak si ji dokoupím, ale tu si rovnou vyřadím, protože tu potřebovat nebudu. A pak je tady od jarchu série World at War, to jsem si koupil, protože jsme to taky hráli, to bylo první, co vyšlo po Modern Warfare a my jsme si mysleli, že budeme hrát nový COD, ale stále jsme hráli Modern Warfare, nicméně to pro mě je speciální hra, třeba ta mise v tom Stalingradu s tím Reznovem a tak, takže to jsem koupil prostě kvůli tomu. Black Ops 1 a 2, vynikající, vynikající příběhy, opravdu vynikající, dvojka, neskutečně, Uh, neskutečně nedoceněný příběh. Takže to jsem koupil víceméně kvůli tomu. Nedávno jsem je dohrál v obě dvě na streamu. Uh, to, jsou, to jsou fakt jako fakt dobrý příběhovky. Jako. To je ještě z doby ty vole, kdy, kdy Activision dával. Ha! Uh, Lego Indiana Jones The Original Adventures, podle mě jedna z nejlepších Lego her, to mi zůstalo od kámoše, ten mi to půjčil a než jsem mu to vrátil, tak prodal celou sbírku, něco vyházel a řekl mi, nech si to. Uh, to si někdy zahráme s Eliškou, tady to je podle mě nejlepší LEGO hra. Já jsem jich zas tak moc nedohrál, takže to neberte tak vážně. Alone in the Dark Inferno, to mám v Němčině, ale koupil jsem to, protože se to moc nedá sehnat, moc se to nevidí. Uh, tady to jsem si koupil, to jsem si stáhl kdysi na počítač a dost mě ta hra bavila. Je to příšerný, je to zabagovaný, kdo jste to hráli, tak víte, na počítači si to prostě jmenovalo jenom Alone in the Dark, na PS3 to má podtitul Inferno to šílený, ale mě to tehdy strašně bavilo a já jsem si to koupil na PS3 jenom proto, že jsem to dal do odměn na stream, jakož to vyber utrpení. Kdo vybere utrpení, kdo si u mě nazbírá dost bodů, tak mi může vybrat sračku, kterou musím dohrát a tady to bude jedna z nich. Teď tady máme L.A. noir. Hra, na do který jsem se tlačil strašně dlouho, abych si to konečně zahrál, strašně dlouho jsem to odkládal, je to výborná hra. Chtěl jsem si to koupit um, v remástru na PS4. Nakonec se mi hrozně líbila ta krabička, má takový ten zlatý tón, oni Rockstar, nebo zlatý, takový plastický, plastickou barvu, um, nebo takový plastic, plastický tisk. A Rockstar právě často má takovéhle hezké krabičky. A já jsem to viděl, jak jsem si říkal, ty tak si to vezmu na trojku. Nedávno jsem to rozehrál, ještě jsem to nedohrál, ona ta hra začne být repetitivní, ale na PS3 nevypadá vůbec špatně. Možná někdy vypadá líp než ta čtyřková verze, uh, takže jsem vůbec neprodělal. X-Men Origins Wolverine, vynikající hra, uh, hack and slash, dlouhá, nadabovaná Hughem Jackmanem, což je pro mě obrovský plus, skvělá grafika, on ve hře vypadá tak, jak má vypadat. Není to podělávka jako u X-Men Wolverines Revenge, nebo co to bylo a hrál jsem to na počítači, dohrál jsem to několikrát. Na PS3 si to taky už docela blbě schání. Není to zase nereální, ale nevídáte to každý den na bazoši. Takže to mám moc rád. A hlavně mám rád Wolverina, takže jsem rád za to, že tu hru mám. A tady to jsou vochlub větší srdcovky. Uncharted trilogie. Byť mám trilogii, samozřejmě digitálně na PS4. Uh, tak, trojku Trojka byla dost možná moje druhá nebo třetí hra, kterou jsem si kdy koupil na PlayStation na trojku. Když jsem dodělal maturitu, přestěhoval jsem se do Prahy, tak jsem si koupil nejdřív PS Vitu, pak jsem zjistil, že to je sračka, prodal jsem ji, koupil jsem si PS3. V té době už byla celá trilogie venku, byla spousta her. Já jsem si koupil první Uncharted 2. Ani nevím kde. Protože si pamatuju, když jsem si zapnul demo Uncharted 2. Na PlayStation 3 ještě utáty. Tak to byla nejlepší hra, kterou jsem kdy viděl. Je to zároveň můj nejoblíbenější díl Uncharted. Opět ta výprava, ta grafika, všechno. Jesus! Kdykoliv tu hru vidím, tak bych si ji zahrál. Miluju tu hru. Tady to je originální disk, který jsem kupoval před. 12 lety je naprasklej uprostřed, já jsem se vždycky bál, jestli to bude fungovat, ale od té doby jsem to několikrát dohrál, mám z toho platinu jak na Playstationu 3, tak na Playstationu 4, nebo možná ještě ne, možná mám zatím strojky na té 4, každopádně tady to mám už dlouho, dlouho, eee, Pak si pamatuju, že jsem si, to ještě byla doba, kdy jsem neměl ani peníze, protože jsem bydlel sám v Praze, práce na hovno, za tři stovky jsem vyhrál na aukru tady to, taky to mám strašně dlouho, bylo mi líto ty hry prodat, z toho mám platinu i na trojce, i na čtyřce, byť už to není tak dobrý, jako ta dvojka. A chvilku na to jsem si ještě dokoupil jedničku. Dlouhou dobu jsem měl platinovou jedničku, uh, ještě takovou tu hnusnou stříbrnou, až to mělo žlutý rámeček. A potom jeden řidič práci říká, že pro svý dítě schání Uncharted. Tak já říkám, tak já ti prodám moje a seženu synový. Sehnal jsem synový, jemu jsem to prodal a od té doby mám tady tu jedničku. Jednu dobu jsem to chtěl prodat, ale nechám si to kvůli pětistovce. Nebudu dávat pryč vzpomínky. Potom tady máme eh, Tomb Raider trilogii, která se ještě dá koupit, ale taky je to jedna z her, kterou... nebo je jedna... Je jeden z disků, kterým lidi jako opovrhovali, jako jo, no, HDčko starý hry, ale tady ty trilogie, tady ty HD kolekce, jako je Splinter Cell, Metal Gear Solid a Silent Hill už vůbec docela mizej postupně. Tady to jsou nějaký dotisky, které se dají ještě koupit nový. Ale postupně to mizí, protože lidi zjišťují, že už si ty hry jako nikde nezahrajou. Na počítači sice jo, na počítači existuje GOG, Steam a tak dále, kde ty hry prostě stojí 50 korun, ale na tom PlayStationu je tady to nejpohlnější způsob, jak si to zahrát. Um, pár let zpátky jsem si to koupil tady tu trilogii, dohrál jsem to celý, říkal jsem si platinu dělat nebudu. Nedávno jsem si to koupil znovu a někdy si z toho platinu udělám. The Last of Us 1. Uh, nevím, kolikátý to je, jestli je to pátá moje nejoblíbenější hra všech dob. Nádherná hra, um, tohle jsem si koupil jenom proto, že si pamatuju, jak jsem si to kdysi koupil na Alze, když to mělo výjít. Na, v Uncharted 3 běželo, běželo vpravo video v multiplayeru, když jste čekali v lobby, jmenovalo se to Uncharted TV, byly tam videa hráčů a byl tam trailer na tuhle hru. Byl tam cinematic trailer, kde byl vidět Joel s Ellie, nebylo vůbec vidět, co to bude za ty hry a já jsem si říkal, jo, to v té době už ani nebudu hrát, až to vyjde. Nevěděl jsem, že se ze mě stane takový gamer. Ano, opravdu jsem začal pořádně hrát až někdy ve 20. A tady ta hra byla pro mě speciální i v tom, že jsem vůbec nekoukal na trailery. Já jsem vůbec nevěděl, co to bude. Nekoukal jsem na gameplay, na nic. Viděl jsem jenom ten jeden teaser na Uncharted TV. A nevěděl jsem, co to bude. Říkal jsem si, ty vole, třeba to bude jako, jako Until Dawn, nebo to bude nějaká adventura, nebo tak. Vůbec jsem nevěděl, jak skvělá hra to bude. Předobjednal jsem si to a od té doby tu hru miluju. Pak jsem to prodal, koupil jsem si to na čtyřku, na čtyřce to teďko bylo zdarma, že jo? nebo na, na pětce to vlastně je zdarma. A já jsem si to koupil, abych to prostě měl fyzicky jako vzpomínku. Na ty good old times. Skate trojka, o, to mám v hnusným Essentials balení, ta klasická se byl bezchání. Tady to je prostě takový doplněk ke dvojce, která je stejně lepší, ale když jsem měl dvojku napařenou až až, tak jsem si koupil trojku. Nic speciálního, je to prostě jenom další díl. Skate 2, tady to je skate, který mám taky hrozně dlouho, je to z doby, taky mi to přivezl děda tehdy z práce dobrých deset let zpátky. Taky to mám strašně dlouho tady, to, toho jsem se něco málo napařil. Tehdy to byla hra i se skvělou grafikou. Že si pamatuju, že když jsem to zapnul, tak nejen, že jsem byl um, překvapený tím technickým zpracováním, toho skateování, tím ovládáním, ale i tou grafikou. Skate 2 je podle mě nejlepší ze všech. Takže to je pro mě taky special, mám to taky strašně dlouho. Pak tady máme oba díly Star Wars The Force Unleashed. Um, v dnešní době, v téhle době, kdy máme hry jako Jedi Fallen Order, by někdo mohl říct, že tady to je slabý. Ale není to vůbec špatný, jsou tam alternativní scénáře, kde se ze Starkillera z hlavní postavy stane jakoby Vader. A, nebo vlastně Vaderův, Vaderův učedník, jedete zabít, myslím, Obivana a Luka nebo něco takového. Teď jsem to nedávno dohrál a možná bych si z toho klidně udělal platinu. Dohrál jsem základní hru i všechny DLCčka, třeba 2-3 měsíce zpátky. Je to fajn, je to už takový starý, slabší, ale, ale není to špatný. A navíc je to ta kompletní edice, kde toho máte jako spoustu. A tady ty věci jsou super. Jako tam jsou prostě, tam jako musím říct, že tam jsou, tady ty alternativní scénáře jsou fajn. Prostě vidět vás bojovat proti, proti Lukovi, porazit Luka a tak. A říct prostě, to je alternativní vesmír. Ale stejně je to zajímavý. Dvojku jsem koupil nedávno, ještě jsem jí vůbec nehrál, jenom jsem koukal, jak na té PS3 vypadá, uh, protože si to budu chtít zahrát. Když jsem to dohrál na počítači a vím, že je to relativně krátký, ale stejně jsem si to vzal, abych to prostě odehrál. Red Dead Redemption. Uh, moje nejcennější platina, Tady to jsem si taky koupil v době, kdy jsem měl prostě pár her na PS3 ze začátku, jak jsem o tom mluvil, že jsem neměl prachy. Tady tu hru jsem si koupil oldschoolovým způsobem, že jsem prostě brousoval Alzu, koukal jsem na nejprodávanější hry a bylo tam tohle. Je to opět nádherná Goty edice s plastickým tím názvem. Je tam i Undead Nightmare a Koupil jsem si to prostě jenom, tak jsem to hledal, řekl jsem si, ty vole, Red Dead Redemption, vůbec jsem to neznal, pojel jsem se na YouTube, říkal jsem si, ty to je právě dobře, tehdy to stálo pěti kilo, koupil jsem si to. Když vycházela dvojka, jsem to prodal, že už to nikdy hrát nebudu. A pak jsem si říkal, já jsem kreten, abych si tu jedničku zahrál, když jsem zjistil, kde se odehrává příběh dvojky. A už je to taky dražší hra, taky už to není za dvě stavky. A co víc mě sere, je, že já jsem měl nějakou americkou verzi, která ve vevnitř Ona i tady tam má v sobě takovou pěknou knížečku tlustou, že tam máte takový jako lore, trošičku artbook takový a je to takový to, co já mám rád, prostě ta šťávička, že něco cítíte, že v té hře máte, že to není jenom ten posraný plast. Ale ta z té Alzy, tady to je taková ta knížička sešitá se šípačkou, ta z té Alzy byla asi takhle tlustá. Byla to nějaká americká verze, doteď nemůžu zjistit, co to kurva bylo. Bylo to normálně lepený a bylo tam toho mnohem víc a tu už jsem nesehnal. Každopádně tady k tomu se vlastně váže vtipný příběh. Šel jsem do takového obchůdku v Praze na Karláku. Volám, dobrý den, máte Red Dead Redemption? Jo, máme. E, přišel jsem tam a oni, že neberou hotovost. A já říkám, tak já si jdu, teda, že neberou karty, takže já si jdu vybrat. A tři stovky to mělo stát, nebo dvě snad dokonce. A přišel jsem tam zpátky a už tam byl někdo jiný. Já říkám, kolega mi tady dal podpůl Red Dead Redemption, a já jsem si byl vybrat. Jo, a kolik vám říkal? Já říkám, dvě stovky. A on, jo, fuck, jo, to jsi zbáznil, to je docela cená hra už tady to. A ano, to mi říkal, no. A on, no, co s vámi mám dělat? A nechal mi to za ty dvě kila, ale chtěl mě natáhnout. Uh, Guns of the Patriots, Metal Gear Solid 4, to mám prostě jenom proto, že mám všechny díly, zároveň tady to taky byl, tady to byl první Metal Gear Solid, který jsem si zahrál. V době, kdy jsem nevěděl, do čeho píchnout, co si zahrát na PS3, tak jsem si koupil tohle, technicky mi to přišlo úplně jinde než všechny ostatní hry, příběh jsem absolutně nechápal, každopádně tohle mi otevřelo dveře do světa Metal Gearu buď tohle nebo dvojka, ale myslím si, že to bylo tohle. Není to přesně to vydání, já jsem ho měl takový zničenější, to jsem koupil v průběhu doby, ale nechávám si to uh, jako vzpomínku na to, co bylo. Navíc jinde si to nezahrajete. Nevyšlo to na čtyřku, nevyšlo to na počítač, nevíde to nikdy nikam, jenom na trojice si to můžete zahrát. Max Payne 3, opět další hra, kterou jsem si koupil, protože Rockstar dělá hezký krabičky, plastický. Um, má to český obal, zajímavý a mám to digitálně, odehrál jsem v tom strašně moc hodin, snažil jsem se z toho udělat platinu, to víte z videí o platinách a koupil jsem si to prostě, abych to měl na disku, byť už to mám digitálně, kdyby náhodou někdy spadl store, tak to furt budu mít. Tak a máme tady druhý komínek, ve kterém já pořád nevidím ten God of War, to je mi záhadou, co se s ním stalo. Tak, tady mám Castlevania, Castlevania Lords of Shadow, což je hra, která se mi hrozně líbila kdysi, když jsem ještě pařil na počítači a měl jsem jako domovskou stránku release log, kde bylo vidět všechno, co vyšlo z tak jsem si tohle stáhl a hrozně se mi to líbilo. A od té doby jsem to tak měl odložený v hlavě, že to je docela dobrá hra, že bych se to někdy chtěl zahrát. A někde jsem to viděl asi za stovku v Němčině, dá se to poznat tady podle toho badge, já to moc nemám rád, ale koupil jsem si to jenom proto, abych si to zahrál. Někdy si to zahraju a asi to dám pryč, ale je to takové jako v úvozovkách God of War u Pirsky, už to není ten side -scrolling. Ale vypadá to moc pěkně. Akorát to má blbý frame rate. Běží to konstantně, jak kdyby na 25 fps. Jak kdyby to bylo kepnutý na 25 fps. Skate 1, to jsem dokoupil nedávno, je zdevastovaný jako svině, nemá obal, nemá manuál, je takový natrhlej, ale chtěl jsem je, tak vypadá Skate 1, navíc se to taky moc neobjevuje, ale zahraju si to a dost možná si seženu nějaký jiný, abych měl celou tu trilogii, ten je takový zničený. Killzone 2 a 3. Killzone 2 byla jedna z prvních her právě na PS3, mezi Uncharted a tak. Takže jsem si to koupil zpátky, když jsem to prodal s hromadou her, když jsem odnesl, byl mezi tím i ten God of War Ascension, jak jsem říkal. A odnesl jsem to do obchodu, dali mi na, na, na výkup naproti účet nějaký jiný hry. Koupil jsem si to zpátky for the record, je to pro mě taky special hra, byla to jedna z prvních, co jsem hrál, ta dvojka je skvělá, líbí se mi trochu méně než trojka, většina fanoušků to má v obráceně, ale tady to se furt odehrává v těch industriálních čtvrtích, ale to jsou, je to takový šedý, ta trojka je taková barevnější, trojku jsem koupil strašně levně nedávno ve Steelbooku, ale to jsou systém Celery PS trojky, to jsou střílečky, opět i v dnešní době si to zahrajete a dávám to pocit nebo odezvu při té střelbě, kterou vám nedá žádná jiná střílečka. Killzone 1, 2, 3 byly prostě skvělé střílečky. Škoda, že Shadowfall nepokračoval v tom, co rozjeli co rozjeli tady ty Killzone. 298 korun to stálo v tom Steelbooku. Ta trojka se mi moc líbí. Graficky to vypadá skvěle. Pokud jste to neviděli, jak to vypadá na PS3, tak se podívejte na Killzone 3 gameplay, nebo si dejte Killzone 3 PS3 Graphics, vypadá to výborně. Pak tady mám další hru, kterou jsem si koupil na Alze, jen tak. Obouher her jsem hrál demo, možná, že jsem si první koupil tohle. Infamous 1, obou her jsem hrál demo, obě hry se mi strašně líbily. Infamous jsem měl strašně dlouho a v tady té platinové sračce, kterou konečně můžu prodat. Ještě jsem ji nevyřadil, ještě jsem nezařadil tu neplatinovou, kterou mám tady. S Infamous mám platinu, mám tu hru moc rád. Tady jsem si sehnal právě konečně neplatinovou. Bohužel se dá sehnat i tady v tom papírovém reflexním obalu, který mám, ve kterém mám dvojku, ale nesehnal jsem to. Taky to je jedna z nejstarších her, co mám, ta platinová. A tady ta dvojka, taky to jsem koupil na Alze zase. Má to takovýhle měňavý obal, hodnej koul, zlej koul, hodnej koul, zlej koul. A taky to mám strašně dlouho tady, to dávám si na to bacha, střežím to jako oko v hlavě. Tady je série GTAček, který jsem dokoupil opět, abych měl prostě všechny GTAčka, co vyšly. Začnu pětkou, kterou jsem si předobjednal na Alze, strašně jsem se na to těšil. Když to vyšlo, tak mi napsali, že to bude mít týden zpoždění, já jsem na to čekal extra týden, když to všichni už hráli. Pak jsem to přinesl domů, hodinu a půl se to instalovalo, ale dočkal jsem se a pár měsíců jsem tou hrou žil štve mě, že už si to nemůžu zahrát, jako to bylo poprvé, protože to je skvělá hra. Je to jedna z nejlepších her, co jsem kdy hrál. I když to je komerční, hrajou to děti, hraje je tam online, teď se, jo, prostě je tam bordel, teď se hraje roleplay, který je docela vtipný, tak je to skvělá hra. Musíte uznat, že to je skvělá hra. A i když někdo říká, by si zahrát GTA, debile, je to trapný, není. Ta hra se neprodává kvůli tomu, že by to byla sračka. Je to výborná hra. Je to technologický zázrak. A jak to vypadalo graficky na PlayStation 3, ten obrovský svět a všechno. Fuh. To jsem taky prodal. Dokoupil jsem si to prostě jenom proto, abych to měl. Dokoupil jsem si i GTA 4, který vlastně v digitálně kompletní edici, ale líbilo se mi to, tak jsem si to vzal. Eee, to bylo první, co jsem sehnal za pár korun A pak jsem viděl i tady tu kompletní edici, která má opět ten hezký plastický obal. Takže jsem si koupil i tady tu edici, byť nemá ten originální cover. Fallout New Vegas jsem koupil z jediného z prostého důvodu, že jsem si to chtěl zahrát, že Fallout 4 mám dohraný na platinu a vím, že New Vegas spousta fanoušků považuje za nejlepší. Slíbil jsem to člověku na streamu, že to dohraju, tak jsem se to koupil na PS3, abych to tady fyzicky vlastnil a měl to takový spečetěný. Uh, graficky to není moc krásná hra. Ale určitě to bude skvělý. Rozehrál jsem tam pár hodin a moc se mi to líbí, akorát jsem se k tomu ještě pořádně nedostal. Dead Space 1 2, někde tady mám i trojku. Uh, Dead Space 1 je nejlepší klon Residenta Evil, Je to Resident Evil 4 ve vesmíru se skvělejma monstrama. Um, tohle to je hra, kterou jsem dohrál na počítači. Dohrál jsem ji dvakrát teď na tom Playstationu, kupoval jsem to nedávno. Kdo se tohle nehrál a máte rádi, horory tak se styďte. jednička je skvělá, skvělá, okamžitě si ji běžte koupit nebo stáhnout, je mi to jedno, běžte si ji zahrát. Dead Space, Dead Space 2 jsem koupil společně s tím, novej zabalený, asi tak tři měsíce, čtyři měsíce zpátky, nechápu vlek, kde vzali novej zabalený Dead Space 2. Uh, je to taková vytuněnější jednička, není to už tak strašidelný, nemá to už ten pocit té izolace, protože v té jednice jste na upuštěné lodi, uprostřed vesmíru, ale stejně je to moc dobrý, Dohrál jsem to hned v závěsu, no, skoro v závěsu, no, ale taky dobrá hra, ale není to, nejsou to žádný jako krály, který by mi tady leželi. Tady jsem nedávno dokoupil Dead Space 3, který už tak dobrý není, mám to v dobrém stavu? Mám to v dobrém stavu a mám to i super, jsem ani nevěděl. Dead Space 3, hodně lidí to hejtí, ale já jsem se to koupil, abych měl celou trilogii, teď by měl být remake Dead Spaceu jedničky, fingers crossed, aby to bylo dobrý. Um... Jsem rád, že mám celou trilogii a zahraju si to, nemám s tím problém, že to je trošku horší. A tady máme další hru, kterou rovnou můžu takhle přetáhnout, to jsem taky dokupoval nedávno. Batman Arkham Asylum, mám to s Pluska, mám z toho skoro platinu. Koupil jsem si to, abych to měl do komba k Batmanovi Arkham City, který jsem kupoval, kupoval z eBaye. Dohrál jsem si to, pak jsem to prodal a teď jsem si to znovu koupil, abych to měl. Je to, je to goty, která je celá na disku, takže tam můžete hrát za tu Catwoman, máte tam veškerý obsah. A to je podle mě nejlepší Batman hra. Mám tady i Batman Arkham Origins, který už mám taky docela dlouho. Taky to mám moc rád, hodně hráčů to nemá rádo, nebo berou to jako nejslabší díl, protože oproti těm předchozím to nic nepřineslo novýho, nedělal to Rocksteady, ale zase je to jakoby první rok Batmana, nebo je to ten hodně velký začátek, je to jeho první vánoční noc venku a má to něco do sebe, jsou tam docela dobrý boss fighty a mám to rád. A no, tohle nebo tohle. Asi vezmu Assassin's Creedy. Mám tady Assassin's Creed, je, prosím, pěkně. Assassin's Creed 1, který jsem dokupoval jako jeden z posledních, jenom abych ho měl. Ta hra bohužel nemá trofé, rád bych si z toho udělal platinu, ale je to tak stará hra, že ještě nemá trofeje. Um, Assassin's Creed 1 mám moc rád, je to pro mě speciální hra. Pamatuju si, když to vyšlo na počítač, že to můj počítač bohužel nezvládal. Takže já jsem to hrál na nejhorší možnou grafiku, vždycky jsem někam vylez a dal jsem si tu nejlepší a udělal jsem si třeba screenshoty, abych viděl, jak pěkně to vypadá. A na PS3 to je super. Uh, je to hodně repetitivní hra, ale mám to fakt rád. Tam začala moje láska k Assassinům, bohužel skončila jednou, protože prostě ty hry si neudržovaly takovou kvalitu, ať si kdo chce, co chce ale tohle mám moc rád a mám to prostě proto, abych měl tu krabičku. Můj nejoblíbenější Assassin's Creed. Uh, nedávno jsem ho dohrál. Dohrál jsem ho třeba dva měsíce zpátky. Koupil jsem si tu Ezio kolekci, na kterou jsem hodně dlouho váhal a není špatná. Řeknu vám o ní, až ji vezmu do ruky, ale tady to je můj nejoblíbenější Assassin. Dost možná, myslím si, že to je moje sedmá nebo osmá nejoblíbenější hra v žebříčku TOP 10 her. Jednoduchá platina má z toho skoro každý. Ale tady to má vlastně speciální příběh. To musím říct. Ty vole, já, jak jsem se unavený z těch 100 her. Uh, tak bych zapomněl. Já jsem si šel totiž do mýho oblíbeného obchůdku, do kterého už chodím asi 15 let. Tehdy ho našel táta, když se snažil sehnat GTA San Andreas. A od té doby tam chodím. Furt je tam stejný člověk. Special díly mi dávají a tak dál. Neřeknu vám, který to je, abyste mi to nevybrali. Šel jsem si s tisíci korunou, kterou jsem dostal od babičky pro Resident Evil 5. Jak už jsem říkal v jednom videu, pamatuju si, jak říkali, vývojáři slibují, že hlavní hrdina bude mít naprogramované a rozpohybované i jednotlivé pramínky vlasů. Šel jsem tam pro toho rezidenta pětku, říkám, já chci ty pramínky vlasů a oni, že ho nemají a já říkám, ty vole, tak já nevím. A vzpomněl jsem si, že leta zpátky jsem hrál Assassin's Creed 1 a že mi kamarád říkal, že bude vycházet dvojka a že ty vole, tam můžeš někoho zapíchnout a položit na lavičku. Tak jsem viděl toho Assassina a říkám, tak mi dejte toho Assassina. To, co následovalo potom, se dá popsat jenom tak, že jsem měsíce nevylejzal z domova, pařil jsem, roleplaying, ty vole, farmil jsem peníze v Monterigioni kdo jste si to koupil v téhle době a bavilo vás to, tak asi jste prožili to samý, co já. Skvělá hra, soundtrack od Jespera Kida, který dělal pro trilogii Hitmenů. Assassin's Creed Brotherhood, taky jedna ze starších her, kupoval jsem to v době, kdy ten, koupil jsem si to kvůli mulťáku, což je taký zvláštní. Nebo možná jsem si to... Jo, protože já jsem to hrál na počítači, když to vyšlo, a pak jsem si to dokoupil na PlayStation kvůli mulťákům. Mám tu hru moc rád. Není to tak dobrý jako dvojka, někdo to má radši. Taky jsem to nedávno dohrál na streamu z té ECO kolekce ale mám to strašně dlouho, je to Essentials, ale tehdy jsem makal, je to Essentials, ty vole, mám tady někde od toho ten obal ještě, ale tehdy jsem pracoval v Copy General, stáhl jsem v ultra rozlišení tady to, vzal jsem normálně lesklý papír, takový zapejkací a nechal jsem si to vytisknout a vypadá to skoro stejně, jak kdyby to bylo originální. Jinak nesnáším vytištěný obaly už kvůli tomu, že na čtyřce to byla klasika, protože si ty CDčka kradly a lidi tam tiskli na svý tiskání doma obaly a tady to je jediná hra, kde mám vytištěný obal, je to originálka jinak. A uh, Assassin's Creed Revelations, taky to mám moc rád. Tady to byla hra, kvůli který jsem odešel z kalby, která právě probíhala u mě v kuchyni. Ne tady v tom bytě, ale když jsem bydlel ve spolubydlení se spolubydlícím. A oni kam jdeš? A říkám, pičo, vyšel nový Assassin, já to nainstaluju, jenom to zkusím. A oni, ty si nebyl vole, snad teď s námi budeš chlastat, ne? já říkám, já to musím zkusit, ty vole, já jsem zvědavý, co se tam stane, to jsou ty revelace. A pak jsem to scháněl na PS3, sehnal jsem tady tu Ottoman Edition, která je opět kompletní, proskoumáváte tam hrobku vlada drákuly a mám to moc rád, je to jedna z mých nejoblíbenějších platin, když jsem z toho dělal platinu, tak jsem si hrozně užil ty bomby a všechno okolo. Koupil jsem to z obchodu, mělo to být nový, koupil jsem to asi z x zonu nebo ne, nebo to z x zonu z nějakého obchodu, mělo to být nový za 700 a bylo to rozbalený. Já jsem jim psal, že chci slevu, že si to necháme, že si slevu a oni, e, tak to nám to pošlete zpátky, vy víte moc dobře, jak je to cený a já, že no tak jo, a tak jsem si to nechal a mám jí od té doby. Uh, Assassin's Creed 3, další černá ovce, kterou spousta lidí, spousta lidí nemá rádo, ale spousta lidí nemá ráda. Spousta lidí nemá rádo. Uh, ale já to mám rád, Mám to i k dispozici na PS4 v HD, v remástru, ale tady z toho jsem udělal platinu, trvala mi docela dlouho. Na tehdejší poměry mi trvala docela dlouho. Je to taky, snažil jsem se všechno mít v takových těch lepších papírových edicích, to pak uvidíte i na PS4, mám ještě černou vlajku. A co je tady na tom vtipný, je, že tehdy, když jsem to kupoval, tak byly v Alze věrnostní body, Alzáci. Promiňte mi, já jsem to trošku ten výklad zaprášil hlasivky. A tehdy ty alzáci byli hrozně štědrý. A já jsem dělal to. Tam totiž bylo, že když jste někomu doporučili produkt a on si to koupil, tak vy jste dostali alzáky za to, že on si to koupil a i on dostal ty alzáky. Takže já měl dva účty a vždycky jsem si to doporučil a koupil. A měl jsem kámoše, který si chtěl koupit noťas asi za 20 tisíc a bylo za to hodně alzáků. A já jsem mu to jakoby doporučil a pak jsem mu řekl, že mi ty alzáci nepřišly. On to byl docela kreten. A řekl jsem, že, mu, že, mu, že mi nepřišli. A za ty Alzáky bylo jich tolik, že jsem si za to normálně koupil hru, která stála 500. Takhle štědrý byly ty Alzáci. A asi dva měsíce na to je jakoby o desetinou čárku posunuli. Takže jste dostávali jakoby desetkrát méně těch Alzáků, nebo spíš desetkrát menší hodnotu měli a ty jsou úplně k ničemu, teď jsou úplně nepoužitelní. Ale tehdy jsem tady tu hru měl zadarmo, jenom za to, že jsem někomu doporučil. Eh, doporučil produkt. Tak a máme tady poslední tři parby. Máme tady Silent Hill Downpour s německým obalem, který mám zrovna in progress, zrovna ho hraju, zůstal mi stejně jako ten Lego Indiana Jones, potom Kámošovi, který rozprodal sbírku a řekl mi, ať si to nechám. Uh, je to hra od Vatra Games, je to, jsou to ostraváci, myslím, Vatra Games. Je to poslední Silent Hill, který jsem nikdy nedohrál, bude to poslední Silent Hill, který dohraju. Někdy si ještě zahraju jedničku, dvojku, trojku samozřejmě, ale tady to si zahraju jenom jednou a založím to asi to prodám, koupím si to v angličtině a nebo už to možná nebudu kupovat. Uvidíme, jestli se ženu Homecoming. Každopádně hra to není moc dobrá, ale není to úplně taková tragédie a je docela fajn běhat v ulicích Silent Hillu v PS3 grafice. Tohle z toho je zajímavý. Tohle z toho je docela jako dražší hra. Nevím, jak moc je to cený. Moc jsem se potom nepídil, ale je to taková dražší hra. Je to Shadows of the Damned. Co je na tom speciálního je, že jsem na tu hru několikrát koukal v mém obchůdku, několikrát jsem se na ní vykašlal a teď tam byla furt a já říkám, ty vole, tak mi dejte za tři kila. Co je na tom zajímavé je to, že tu hru dělal nějaký Suda 51, režisér No More Heroes, což nevím, co je. Ale dělal na tom Shinji Mikami, který dělal Resident Evil 1, Resident Evil 4, Evil Within. A Soundtrack dělal Akira Yamaoka, který dělal za tým Silent soundtrack k Silent Hillům 1 až 4. Nebo ke čtyřce už ne, ke čtyřce asi jo. To jsou jména, kvůli kterým jsem si to koupil. Když jsem koukal na ty obrázky i celkově na ten art, prostě nějakej ty vole tady Maria drsnej s na zbraní, ale prostě musí mířit do kamery, aby to bylo hustý, tak jsem si říkal, to bude sračka. Rozehrál jsem to a není to vůbec špatný. Není to vůbec špatný. Kdo jste to hráli, tak mi napište, jestli jste to hráli a jestli se vám to líbí. Pokud jste to hráli, jestli jste to hráli. Uh, není to vůbec špatný, rozehrál jsem to na streamu jenom, abych se podíval, co to je za hru a normálně jsem zjistil, jsem se přistihl, že u toho jsem už asi 3 hodiny. Takže to je takový milý překvapení. Tady mám <laughs> další hru, kterou jsem si koupil do řecké série Rise of the Argonauts. Argonauts. Koupil jsem si to, protože mám rád Jason a Argonauti. Tady to jsou Argonauti, kteří jeli pro Zlaté rouno. Pan prodejce mi řekl, že to je opět něco na variaci God of War, tu kvalitu to rozhodně nemá, je to, je to hrozný vlastně, má to hodnocení tak 4 z 10, dělali to Masters, který dělali race Driver nebo co to dělali auta prostě tehda, ale mám to tady, stálo to 2 kilá, někdy si to možná zahraju pro srandu králikům, ale to je moje poslední hra na PS3. No, a jdeme do finále. Někteří z vás tady na to čekali mladší generace, někteří, nebo některé už to třeba nebude tolik zajímat, protože už to jsou zase nové hry, někdo z vás má rád ty staré hry jako já. Každopádně na PS4 toho mám hodně poskromnu. Mám tady Prey. K tomu se váže jedna taková vtipná historka, na kterou teda moc pišnej nejsem, ale je to to, že. Um, jsem tu hru rozbil, nebo takhle, já jsem rozbil vsteky Jedi Fallen Order, Star Wars Jedi Fallen Order na streamu a vzal jsem tu krabičku od té hry, od toho Fallen Orderu, švih jsem s tím vozem a bylo v tom CDčko od Preje. Divák, který na mě koukal, mi poslal donate, zaplatil mi i ten Fallen Order, i ten Prey. Takže tímhle děkuju Wilkinsovi, nevím jestli na tyhle videa kouká, ale kdyby náhodou. Takže tady mám Prey. Um, hodně opomíjená hra, hodně lidí to nemá rádo, protože je to takový otevřený, můžete si tam dělat co chcete. E, nebo takhle, je to takový dost těžký, musíte tam hodně jako think outside of the box, musíte tu hru tak jako... Tváří se to, že tu hru jako vojebáváte. Ale myslím si, že právě v tom je ta genialita, ty, ty, ta genialnost té hry a i ten příběh je docela zajímavý a mám to rád, jednou jsem to dohrál, mám to rozehraný a těším se, až si to dám dál. Spider-Man Miles Morales, to jsem koupil jenom, prostě jsem to někde viděl za dvěky a říkal jsem si, ty vole ps 4 hra s, s updatem na PS5, možná na Instalu, tady po tom videu, e, tak jsem si to koupil, vůbec jsem to ještě nehrál. Chtěl jsem si to zahrát o Vánocích, ale nějak jsem se k tomu nedostal, ale dám si to už kvůli tomu PS5 updateu. Ten první Spider-Man, co byl od Marvelu na PS4, byl skvělý. Ezio's Collection, o tom jsem mluvil, nebo Ezio Collection, dohrál jsem zatím dvojku a Brotherhood, chybí mi Revelations, díly, který miluju a chtěl jsem o tom říct to, že Assassin's Creed 2 má horší grafiku než na Playstationu 3, si dovolím tvrdit. Má to takový rádoby vyleštěný a vyleštěný textury, barvy a nevypadalo to moc dobře. Líp to vypadá na Playstationu 3. Brotherhood už je o poznání lepší a Revelations zatím nevím. Čauke. Pak se ti budu věnovat, abych to tady nemusel stříhat. Hitman 3 je dost zajímavý v tom, pro mě, nebo jo, je to dost zajímavý, v tom, že když vyšla tehdy jednička, tak jsem byl takový skeptický k tomu, že tam je málo levelů. Je tam cca 6 levelů v každý hře, vlastně to vychází. Každopádně v bylo šest misí, který já jsem měl hned hotový a nebyl jsem moc nakloněný tomu replayovat ty mise. Říkal jsem si, ty vole, tady ten otevřený svět, ještě to vycházelo epizodicky, se mi moc nelíbí. Pak jsem k tomu přičichnul víc a udělal jsem si 100% trofejí v každém, v každý misi té jedničky. A Koupil jsem si k tomu Goty upgrade, k té jedničce, pak jsem jí dal pryč, koupil jsem si dvojku, ten upgrade stál asi 100 korun, pak jsem si koupil dvojku, dal jsem si i tam upgrade a měl jsem tam všechny mise i z jedničky plus kompletní dvojku. Pak jsem to dal pryč, vyšla trojka, já jsem si říkal, koupím si trojku, to už byla doba, kdy už jsem tu hru miloval, koupil jsem si trojku a mám tam všechny, všechno, mám tam všechno. Mám prostě jenom trojkový disk, který jsem si koupil za pár korun a mám tam jedničku, dvojku v goty, úplně všechno, mám strašně moc kontentu na jednom disku, to je na tom zajímavý, škoda, že už to v době, kdy prostě ty krabičky jsou takhle hnusný, je to prázdný, tady nahoře máte Playstation VR, tady je varování, že už to není, kdyby to bylo ty vole, nějaký jako goty, vole, plastický ten, tak bych si řekl, jo, vole, yes, to je tak pěkná hra, ale jako samozřejmě jde Devo to, co je uvnitř a ne jak to vypadá. Shadow of the Tomb Raider, nejhorší díl pro mě osobně z té trilogie, musel jsem se hodně donutit, abych to dohrál, abych měl dohraný všechny lary, další hra, která mi zbyla potom kámošovi. Uh, nothing special. Co je pro mě docela special, je The Last of Us 2, Uh, můj názor na to znáte, mě ta hra strašně zklamala. Nakonec jsem se dotlačil to dohrát, dohrál jsem to na streamu na tu úplně nejtěžší obtížnost, nastavil jsem si všechny modifikátory úplně na nejvíc, uh, byl to blbej nápad na první pořádný playthrough, ale za tu obtížnost a za to, co se tam dá nastavit, za tu přístupnost bych tomu dal obot navíc. Takovouhle obtížnost jsem v životě ve hře nezažil. Krom toho, že to je těžký, což já moc nemusím, je to strašně realistický. Tam reálně vystrčíte nohu strávy a oni vás vidějí. Dokáže to být frustrující, ale je to zážitek, který vám podle mě jiná hra nenabídne. Není to jako když v CODčku dáte nejtěžší obtížnost a oni vás zabijou skrz jeden pixel někde mezi oknem a dveřma. Je to fakt zajímavá experience a chtěl jsem to prodat, ale nechám si to, byť to neberu jako Last of Us 2, beru, protože prostě to pro mě nenavazuje na tu jedničku tak, jak bych chtěl. Já jsem prostě Last of Us 2 nikdy nedostal. Všichni jsme chtěli Joela a Ellie, neodsuzují ten příběh, jenom prostě to pro mě není Last of Us 2. Ale hra to není špatná, akorát mě to potom už docela nudilo, bylo to dlouhý. Ale dám si to znovu na normál a zkusím to znovu s otevřenou myslí si zahrát a udělat si na to třeba nový názor. V tuhle chvíli objektivně nejsem z toho naštvaný, nehrál jsem to půl roku nebo možná rok, bych tomu dal fakt jako třeba 6 z 10. A myslím si, že jsem objektivní. Ta hra má prostě pomalej pace, má špatný pacing, je to špatně načasovaný, nutí nutějí vám jakoby agendu těch postav nutí vám nějaký názory, Eliza bíjí psy, vole, ale Eby zachraňuje vole, státou zebry, je to takový prostě, ale zahraju si to znova. Zaklínač 3 netřeba komentovat, e, tady k tomu se váží historka, že já jsem do té doby vůbec zaklínače nehrál, když to, vychá, než to vyšlo. Já jsem hrál zaklínače jedničku na počítači kdysi, od té doby jsem nebyl schopný ho dohrát, dvakrát jsem to rozehrál od začátku, jel jsem to jakoby na 100% se všema sidequestama a zase jsem se ve druhém čeptu v té vizimě, tam už mě to potom nebavilo. Ale teď to mám rozehraný a možná to dohraju. Každopádně, když vycházela trojka, tak kámo říká, ty vole, teď vyjde to nejlepší RPGčko všech dob a já. <laughs> Tehdy jsem si koupil nový iPhone 5S, nějak jsem to neřešil a pak najednou a jedu vole. A jedu pro zaklínače. A ne, já jsem se zvedl a že si to jedu koupit. I když jsem vůbec nevěděl, jestli mě to bude bavit a tak, tehdy mi, jak jsem z toho byl nervózní, spadl mobil v metru na zem, ještě bez krytu, to si pamatuju. A koupil jsem si to a je to moje top jedna nejlepší hra. Společně s Metal Gear Solid Phantom Pain. Nevím, jestli je to tohle nebo tamto, ale víte, že zaklínače miluju. Mám k tomu obě DLC fyzicky koupený v té krabici. Samozřejmě to DLC je na kódu, ale já je mám fyzicky s těma kartama. Resident Evil 2 Remake, to jsem si kupoval zpátky, když to vyšlo, tak jsem to dohrál, prodal, teď jsem si to koupil zpátky, nechám si to. Žádný speciální příběh zatím tím diskem jako takovým, každopádně je to jedna z nejlepších hororovek na PS4, podle mě, nádherná grafika, pamatuju si, když to mělo vít, jak jsem se bavil s týpkem, který se pak stal mým docela dobrým kámošem, když jsem mu prodával nějakou sochu a on říká, a víš co vychází, plácnu 25.6. A, a já vím, jsme se na to hrozně těšili. Vím, že hodně, hodně fanoušků to hejtí kvůli tomu, že tam něco chybí. Uh, nějaký části, mně se to strašně líbilo. Trojka mě trošku zklamala, protože byla kratší. Tu tady teďko nemám, tu scháním nějak levněji, ale tady to mám fakt moc rád. Teďko nedávno jsem z toho dodělal platinu. Uh, Assassin's Creed Black Flag Jackdo Edition, to jsem kupoval v době, kdy jsem si říkal, že už si nebudu kupovat hry, že jich mám hodně, měl jsem jich tehdy asi 10, stále dva litry, říkal jsem si tak a to je poslední drahá hra. A to je zase kompletní edice, zase je to v takovém tom papírovém obalu, jako mám Revelations a trojku, takže jsem rád, že to mám. To je poslední Assassin's Creed, který mám, byť Unity, Syndicate, i Unity, i Syndicate mám rád, i Origin jsem si docela užil. Tak pro mě to skončilo ve trojce, tím eventem s Desmondem, nebudu to spojovat, pokud to nikdo nehrál. A tady to byla taková hra, že to má vlastně zajímavý příběh. To bylo totiž ze začátku PlayStation 4, kdy na to nebylo moc her, byly na to Watch Dogs, bylo na to tohle. A tohle z toho ještě nevyšlo. A já jsem čekal, až to, nebo, nebo to bylo nějak drahý, A já jsem si říkal, trojkovou si kupovat nebudu, protože jsem měl i PS3 a počkám na čtyřkovou. A Eliška říká, Milan, její spolužák, už hraje, asi náprej ho to hrozně baví a já, ty vole, tak já si to koupím, koupil jsem si to za 600 bazarový na PS3 a strašně, jsem, strašně mě to bavilo. Fakt jako, to už je bohužel hra, kdy ten engine začíná pokulhávat, kdy do toho oni nadspali strašně moc věcí a už tam je hodně bugů, glitchů a tak, ale tehdy jsem si to fakt zahrál a tady to je i s DLCčkem a mám to rád. tady to je vtipný. Mafia trilogie. Dlouho jsem tím, dlouho jsem váhal, ani nevím, já jsem si totiž zahrál, přiznám se, zvarézovanou jedničku nadabovanou na počítači. A říkal jsem si, tyhle ta trilogie je tak pěkná, já si to chci koupit a mít to. Byť, byt jako by jsem chtěl jenom jedničku a dvojku. Trojku jsem nehrál, hrál jsem jí hoďku, nebavilo mě to, ale někdy se do ní zkusím donutit. Uh, jednička mi přijde fajn, není to takový jako stará jednička samozřejmě, ale ale prostě prožít si ten příběh trošku jinak, se skvělým dubbingem a se, je to skvěle zahraný. Ty scény jsou nádherný. E, není to vůbec špatný. Není to vůbec špatný, tu hru jsem dohrál už dvakrát. Mám moc rád dvojku. Vůbec jsem nevěděl, jak moc mám rád dvojku. Ta je bohužel zabagovaná na té PS4. Ale co je tady u toho zajímavé je to, že já jsem si myslel, že kupuju tohle. Tady to s tím krásným obalem, s tou imitací kůže tady dole, tady s tou stříbrnou, nebo jakoby s tou červenou lesklou, s tím plastickým, ale, ale dostal jsem tohle. A tak jsem zjišťoval, kde to seženu, abych měl tady tu hezkou, tak jsem si koupil ještě jednu, abych měl tu hezkou. Teď to mám dvakrát, tady tu potom pošlu do světa, ale podívejte se na ten rozdíl. Já to prostě nechápu. Já vím, že je to trapný, že někdo si může říct, to je kretén, on má dvakrát mafii, ale já jsem prostě chtěl tu hezkou. Takže tu je celý příběh tady zatím. Pak tady máme Watch Dogs Complete Edition, opět to byla jedna z mých prvních her na PS4. Dlouho jsem to nehrál, zkusil jsem dvojku, tam mě extrémně nebavila, tak jsem si řekl, zkusím for old time sake jedničku. Nedávno jsem si to koupil za 200 korun a asi mě to moc nebaví, takže to možná rovnou můžu vyřadit. Red Dead Redemption 2. Když jsem to dohrál, tak jsem si říkal, to je nejlepší hra na světě. Když jsem se z toho snažil udělat platinu, tak jsem nadával, že to je největší sračka. ale tu hru mám rád. Je skvělá, má v mém srdci místo a platinu z ní stále nemám. Ale někdy ji dopušuju, to jsem si rovnou nechal. Nepředpokládám, že někdy vyjde goty edice, takže to jsem ani neprodával, to jsem si rovnou nechal. A nádherná hra. Nádherná hra. O tom bych mohl mluvit hodiny. No a poslední na PS4 mám Sekiro Shadows Die Twice, hra, kterou jsem na poprvé zhejdil, že to je až moc těžký, že to přehnali, že tady to u her vůbec nehledám a můj příběh s tím znáte, Schánil jsem to na PS4 docela dlouho, oni moc nejsou dotisky, je tady to, je tady to dotisk, který už má Batch Game of the Year, ale zas tak často jako není a jakože Watch Dogs koupíte za 200, tak to Sekiro koupíte za 700, myslím a myslím, že už ani nikde není nový. Jako nechci kecat, měl jsem se na to podívat, ale ono lustrovat 140 her se nedá, ale to jsem koupil nedávno a rovnou jsem to dohrál asi dvakrát. To je skvělá hra. A na to, jak jsem to nedával, jak si, jestli si pamatujete, pokud jste viděli na YouTube můj 85. pokus na boss fight na Ishina, tak jsem to teď dal na první pokus. Skoro celou hru jsem dal na první pokus. Uh, v tom je ta hra strašně specifická, že tady je ta learning curve úplně extrémní, úplně extrémní, ze začátku vůbec nevíte, a pak to jedete tak, že ostatní vůbec nechápou. Na PS5 tady potom máme Dead Stranding, který jsem si koupil znovu, měl jsem to na PS4. Uh, o tom udělám samostatný video. Asi já udělám video o Kojimovi pro Kojimu, i když mu to nikdy neuvidí. Tohle z tu hru miluju, víc k tomu asi teďko nebudu říkat. Udělal jsem z toho platinu na PS4. Vím, že, vím, že někteří z vás tu hru nechápou a to nemyslím ve zlým, ale prostě uh, není to pro každýho. Není to pro každýho a kdo prostě řekne, že to je simulace pošťáka, tak to jako by nepochopil. A opět nemyslím to zle, doufám, že tím nikoho neurazím, ale ta hra je, je poselství, je to prostě zpráva. A já můžu říct jenom to, že když jsem to hrál na PS4, tak jsem po týdnu hraní tady toho jel do posilovny a normálně jsem měl chuť poděkovat Tramvajákovi, že dělá to, co dělá. Protože ta hra nám má ukázat, že jdeme do sraček a že se máme k sobě chovat hezky. A nejen to, těch témat je tam spousta a já jsem si to koupil znovu za 13 kg na PS5, protože jsem si to prostě chtěl zahrát. Není to nijak vylepšený, je tam pár píčovin navíc, ale už jsem to znovu dohrál a znovu z toho dělám platinu. Um doufám, že se najde někdo, kdo tu hru má taky rád a chápe, co ta hra má říct. Tady to je super věc. E, to jsem si koupil opět, protože to bylo levný. Alana Vejka tady mám na PC v takové krabičce. To jsem vlastně mohl taky vytáhnout, ale tam ta hra vlastně prakticky ani není. Hlavně je to na počítač a těch tam pár někde mám hozených. E, jedna z mých nejoblíbenějších her ever miluju knížky od na Kinga a tady to je jednako jedný inspirovaný Kingem, je to zabalený do krásného kabátku, dohrál jsem to několikrát na počítači, mám to i na Steamu, jedna z mých, mal, jedna z mých pěti her, co mám na Steamu, z toho tam mám Left 4 Dead, který jsem dostal do tu, do ta test, a Counter-Strike, ne, ten nemám kecám, ale prostě to je jediná hra, kterou tam mám koupenou. A ještě Obscure, Obscure, který scháním na PS2 a nemohl jsem to sehnat. Uh, teď to vyšlo v remástru, remaster to moc není, graficky to nevypadá moc líp, ale ta postava má jiný obličej, protože bude dvojka, to už víme. Ale koupil jsem to, protože to je na konzoli. Konečně to je na konzoli, dřív to bylo jenom na Xbox a já jsem si kvůli tomu i koupil Xbox v jedné době, v jednu dobu. A kvůli zaklínači dvojce. No a koupil jsem si to jenom tak, abych to tu měl, ještě jsem si to ani nezahrál, ale budu z toho chtít udělat platinu, a škoda, že prostě v téhle době už ty krabičky jsou takový prázdný, že tam nic není, že už to není, že k tomu prostě vlastně tyhle PS3, PS2, ty to měly nejlíp pošéfovaný. Máme tady Gran Turismo 7, o kterém jsem mluvil, kterýho jsem si koupil uh, edici 25. výročí, která stála 2700 korun, dámy a pánové, což je o 1200 korun dražší než obyčejná edice co za to dostanete navíc za těch 1200, steelbook a promokód, kde dostanete milion in-game kreditů a PS4 verzi hry. Je to předražený, ale já jsem se to koupil, protože jsem na to Gran Turismo čekal, hrál jsem čtyřku a tady na to jsem se těšil. Je to pro mě skvělá hra, dal bych tomu 9 z 10, vím, že lidi hejtějí mikrotransakce, já mám nahraných 29 hodin a něco, dneska jsem na to koukal a Absolutně jsem se s tím nepotkal, nepotýkám se s tím, vytknul bych tomu jiný věci, který podle mě lidi ani nevidějí, protože jsou prostě vzteklí, že tam není něco, co si představovali. Za mě osobně tam chybějí auta. Gran Turismo 4 mělo 700 aut, nebo něco takového, no nebo ať bych to nepřepálil, vím, že nějaký z nich mělo 700 aut. Mělo všechny auta prostě. Tady chybí spousta aut, nevím, jestli se odemknou, vím, že říkali, že je budou přidávat update, ale ve finále Gran Turismo, když něco nahráte, je jenom o tom, že vás to prostě hodí na tu tráť 16. a předejte 15 lidí. A je to furt dokola. Furt prostě jenom předjíždíte, furt se prodíráte a já jsem si kvůli té hře koupil volant. Já jsem si kvůli tomu koupil volant. Tady mám normálně volant Logitech G29. Uh, licencovaný od Playstationu. Je to takový budgetovější volant, ale ta hra mě tak pohltila, že jsem se rozhodl konečně si koupit volant. Hraju tu bez veškerých asistencí, bez ABS, bez ESP, je to těžký jako blázen. Gameplay, který to má normálně 500 hodin, jsem protáhl tak na 5000. Ale strašně si to užívám, ale tím, jak prostě jednu trať nejedu na poprvé arkádově, ale jedu to simulací a vždycky někdy šlápnu na brzdu a rozbiju se, tak si všímám toho, jak je ten gameplay postavený na tom, že furt jenom předjíždíte ty lidi. Není to jako ve formulích, kdy jdete kariéru, startujete různě, zlepšujete se v té trati, ale furt je to o tom a taku, že furt to předjíždíte a někdo by mohl říct, o tom závodní hry jsou. Uh, úplně ne. A, ale je to skvělý, má to skvělý Gran Turismo mod a je to jako v tuhle chvíli nejlepší závodní hra, kterou mám. Je to výborný, můžu to doporučit a ty hejty na to nechápu. Ale třeba jsem zaslepený tím, jak se mi ta hra líbí, protože mám rád auta a to sbírání virtuální těch her, teda těch aut se mi moc líbí. No a poslední kalba, kterou tady mám, je Elden Ring na PS5, který jsem si koupil v tady té launch edici. Stálo to stejně jako klasická edice, myslím, že nějakých 1700 nebo něco takového. A je, to, je tam takováhle obálka, navíc, kromě disku. A jsou v tom nějaký pohlednice, oni tomu říkají litografy, a to je všechno, je tam celkem hovno. A já jsem do toho nejdřív nechtěl jít protože jsem si říkal, mě se zas tak moc Elden Ring nelíbí podle těch gameplayů. Já totiž miluju Bloodborne, miluju Sekiro, ale Dark Souls 3 jsem zvláštně přepařený. a nějak jsem se na to moc netěšil. Když jsem to rozehrál, tak mi to přišlo extrémně slabý, protože Dark Souls občas můžou trpět na to, že nevíte, kam máte jít, že prostě někam přijdete a jdete třeba brzo na nějakýho bose, nebo naopak pozdě. A Elden Ring je v otevřeném světě a může to na to trpět ještě víc. Pak jsem měl výbuch, kdy jsem tu hru prostě pařil 25 hodin jako blázen, strašně se mi to líbilo a teď jsem tu hru už 14 dní nezapl. Vrátím se k tomu, ale moc jsem to teď už nehrál, ale jsem rád, že mám tady tu edici hezkou a co jsem zapomněl důležitýho na tom Gran Turismo. Ta hra stála sice 2700, ale mně se stala taková kuriozní věc, že jsem tam ty kódy měl dva, Teď to můžu ukázat, protože už mám oba použitý. Jeden je strčený takhle vevnitř a druhý tam byl takhle jako, tak jako pohozený. A já jsem tam ty kódy měl dva. Měl jsem tam dva identické kódy, někdo mi tam prostě dal dva. Ty kódy, ty čísla samozřejmě stejný nejsou, ale jsou to dvě stejné kartičky. Uh... Jestli to takhle má být normálně, tak mi řekněte, já si myslím, že to takhle normálně být nemá, protože ať jsem googlil, jak jsem googlil, tak tam prostě má být jeden kód na čtyřkovou hru a na milion kreditů, ale ne dva. Myslím si, že to je náhoda, že mi tam padly dva, takže jsem jeden z nich prodal za pěti kilo a aspoň se mi vrátili nějaký prachy na té přepálené edici. Ale nikde jsem se nedobádal, nedopátral, jestli to tak má být nebo nemá. No a je to, to bylo 147 her, když spočítám i ty switchový, někde bych tady měl mít ještě jednou tu kolekci God of War, ale nevím, kde to mám a zvládli jsme to vítězoslavně. Aha, já už nemám žádný pití. Um, pokud jste to dokoukali celý, minutu po minutě, sekundu po sekundě až jsem, tak vám moc děkuju. Já jsem teďko zase trošičku upustil od streamu, od Twitche, protože mi zas tak moc nejde, jak to ze začátku vypadalo a budu se tomu věnovat míň a budu se víc vědovat, věnovat videím pro vás. Mám toho strašně moc napsaný, mám strašně moc scénářů, bohužel prostě ty videa mi trvají dlouho, takže to takhle trvalo, než jsem se vůbec k něčemu dostal. I dneska to dělám asi dvě hodiny, mám pocit, že každý komínek trval 30 minut, ale jsem rád, že jsem to udělal, jsem rád, že jsem se o těch hrách sám se sebou s váma pobavil a už to nebudu natahovat a uvidíme se u příštího videa. Díky, že jste koukali.